vám ukážu můj hotel Royal. Toto je reklama. Ukáž. Je to velmi drahý hotel. Tady vidíte to. Já skočím mohu. Takže tady je recepční. Jak to nic. Takže. Dobrý den, pane taxi. Tady je restaurace. Tady je zároveň i v kinosále, takže se můžete koukat na filmy. Dobré, že tady je masážní salon, jo, já jsem ještě majitel tohoto hotelu krásného. Tady je masážní salon, hraje se to i wrestling, vidíte? Big Show, MVP, Kane, Umaga a CM Punk a ještě tenhle ten Magor, to nevím, jak se jmenuje, víte? Tady je prádelna, tady se všechno myje. Hasiči tady jsou, kde by nám to začalo hořet. Ještě vám tak ukážu druhé patro. Dobrý den, pane Velifoku. Tady je Janošík, Sherlock Holmes, Watson a nějaký šikamagoři. Dobrý den, pane Indiana Jones. Tady jsou pokoje. Tady je stromeček vánoční, ale už to musíme schovat. My to tady máme Vánoce, víte? Teda se dolů. Doufám, že se vám tento hotel líbí. Je to velmi luxusní hotel. Já se lehnu, abyste mě viděli. Je to velice luxusní hotel, víte? A já s ním nepracuju, já jsem totiž grafik, fotograf, umělec, herec a všechno takový. No, takže doufám, že se vám můj hotel Royal líbí a jedna noc tu stojí 1 milion euro. Je to velice levné, je to pro miliardáře, i pro multimiliardáře. Takže přijďte do našeho hotelu Royal. Je to tu opravdu krásné. Masáže i prostitutky. Vidíte to? Naschledanou.